Vítejte při sledování třetího dílu Taekwondo magazínu. Dnes si představíme školu Panther Kralovice. Ve Zbraslavicích probíhalo velké soustředění, které si nenechalo ujít 100 taekwondistů ze 4 klubů. A česká seniorská reprezentace prošla výběrem na mistrovství světa v Koreji. Kralovice a jejich okolí je místem, kde se bojové umění snoubí s atraktivním prostředím a historickou architekturou. Poutní kostel zvěstování Panny Marie společně s muzeem a galerií Severního Plzeňska v Mariánské Týnici je malebnou kulisou školy Taekwondo Panther Kralovice. Oddíl Taekwondo Panther Kralovice je jedním z nejvýznamnějších klubů v Plzeňském kraji. Tamní školu vede držitel třetího danu Jiří Kaše. Tak tady ten klub vlastně založil Jaroslav Urban. Nějaký 3-4 roky jsme cvičili jako budo a po 4 rokách se náš oddíl stal oficiálně Panther Kralovice. Náš oddíl funguje 23 let. Vychoval několik černých pásků. Má úspěchy jak na mistrovství Evropy, tak i na místních soutěžích. Od nejmenších žáčků až po ty starší. Náš oddíl má i veterány, takže jsme taková všeho chuť. Od 5 let až přes 50 let. Musím říct, že ten zájem je vyšší a vyšší, ani jsem s tím nepočítal. Teďka vlastně přes 80 lidí, takže už zvyšujeme i kapacity těch tělocvičen. Už rozdělujeme tréninky, vlastně cvičíme v Kralovicích, v Plasích a v Kaznijo. Takže máme 3 místa, takže furt se rozrůstáme a náš oddíl roste a roste. A tím jsem spokojen. Velká členská základna a věková pestrost. Taková je jedna z charakteristik kralovické školy. Mezi začátečníky, reprezentanty i veterány panuje spokojenost a chuť se rozvíjet. Jak se jim trénuje a čím je taekwondo zaujalo? Chtěl cvičit ze Segrol, tak jsem řekl, jestli můžu cvičit taekwondo. Hodně mě baví a cvičím ho asi 2,5 roku. Mně se vždycky líbily bojový sporty, vždycky se mi líbilo jako bojovat. Zdálo se mi to hrozně hezký, tak jsem to chtěl zkusit a mamka tady to našla, to taekwondo, a viděl jsem, že to je spíš na sebeobranu a to se mi nejvíc líbí, sebeobrana. Když někdo na tebe v ulici zaútočí a ty se němu dokážeš bránit, než aby si zvedl ruce a řekl mu, tak tady máš, ale nech mě bejt, ale radši se bráníš, když to umíš. Cvičí se mi tady určitě skvěle, hlavně taky proto, že je tady dobrý kolektiv lidí. Poznal jsem tady spoustu nových kamarádů a celkově ty tréninky se mi líbí. Já jsem vlastně začal, když jsem začal chodit do školy, do první třídy, a my jsme měli v Kazňově ukázku taekwonda. Tehdy jsem tam šel ještě s několika kamarády. Mně se to líbilo, oni teda nezačali chodit, ale mě to zaujalo, chtěl jsem to zkusit. Dřív jsem dělal chvilku fotbal, ale to mě nebavilo. Tak jsem začal chodit, chytlo mě to, no a dělám to dodnes. Taekwondo je, řekněme, je to bojové umění. To znamená, je dostatečně atraktivní i z pohledu adrenalínu. Občas se můžeme i poprát, přitom je to férové. Podle mě postavy to asi moc vidět není, ale je to od gymnastiky až po ty tvrdý údery. Byť teda já nejsem zrovna ten akrobat na skoky a speciály, ale člověk musí rozhýbat celý tělo. Dvůr kláštera v Mariánské Týnici je harmonický a klidný, stejně jako taekwondisté školy Panther Kralovice. V srdcích a hlavách však panuje dravost, dynamika a odhodlání.
Přestože červenec a srpen patří letním prázdninám, bojové umění taekwondo ITF má své místo i v období klidu. Volnočasová fáze roku pro školáky a do jisté míry i pro jejich rodiče je využívána k soustředěním, kde se dá v několika intenzivních dnech naučit tolik, jako během měsíce klasických tréninků. Přidaná hodnota je ale ještě mnohem větší. Když se kurzy spojí s výživným programem a vhodným prostředím, můžou z nich taekwondisté čerpat sílu a fyzickou kondici klidně čtvrt roku. Jedno z tradičních soustředění vede Radka Hejdušková, bývalá reprezentantka a později i trenérka národního výběru. Do Zbraslavic se již několikátým rokem sjíždějí taekwondisté, aby v horkých letních dnech absolvovali speciální intenzivní kurz. Co se týče soustředění, tak máme vlastně dvoufázové tréninky. Dopolední blok je zaměřen hlavně na učení se nových technik a nových sestav. A odpoledne zase probíhají trošku akčnější tréninky zaměřené na sebeobrany, použití technik v praxi a boj. Letos se do rekreačního a sportovního areálu u Starého rybníka sjelo 100 sportovců ze 4 škol. Kromě oddílu Sila Taekwondo ITF Kolín, který vede Radka Hejdušková, se přidali i kluby Milovice, Kerberos a Gebek Mladá Boleslav. Na účastníky čekaly aktivity od rána do večera, a to nejen se zaměřením na korejské bojové umění. Soustředíme se hlavně na cvičení, zlepšování technik, kondice a taky máme tady hodně dětí, tak máme taky doprovodný program, různé hry, soutěže, skok na trampolíně, balanc na popruhu, koulejte si svoji pneumatiku. Letos poprvé jsme vyzkoušeli kajaky a ty byly úžasně oblíbený, takže jsme museli dát repete a včera proběhly dokonce závody v kajacích. Soustředění pomáhá zlepšit technickou a fyzickou stránku taekwonda, ale zároveň bojuje proti současným nešvarům mladé generace. Hodně dětí tráví léto v tom, že jsou prostě zavřený v pokoji a hrajou si nějaký hry. Tady prostě vyjedou do hezkého areálu, máme plně připravený program, cvičí, takže se taky trošku hejbou v dnešní době, což je hodně důležitý. Získávají tady taky nové kamarády, měli jsme tady seznamovací diskotéku, bude táborák, takže je to důležitý nejenom kvůli cvičení, že se zlepšejí v tom cvičení, ale kvůli tomu kontaktu s ostatními kamarády a s ostatními lidmi ze školy. Soustředění nezná věkové hranice, zkušenosti ani technické stupně. Ve Zbraslavicích trénovali taekwondisté od těch úplně nejmenších až po ostřílené mazáky. No, jsem tady první rok, kdy mě to zaujalo, to soustředění. A tady víc cvičíme, můžeme se tady naučit o půl rok víc. Hlavně tady probíráme, nebo jakoby děláme věci, k kterým se normálně nedostaneme na tréninku, že třeba sebeobrany, nebo pády, nebo tak. Dává mi to moc, no. Říkám, bylo to velké přemlouvání, než jsem se na to dala, ale holka přemluvila, tak jsme šli do toho prostě. Taekwondo dělám už vlastně 3 roky, jakoby, že cvičím, ale už tam dojíždím 8 let, jelikož dcera to dělá už 8 let. Tak nás po 5 letech nás vlastně trenérka přesvědčila, že bychom to taky mohli začít dělat. No a tak jsme to začali a zatím nás to drží. Soustředění takhle dlouhé pomůže hodně, protože většinou, co zažívám soustředění, tak bývají na víkend, maximálně prodloužený víkend, třeba 4-5 dní. Ale tohle je opravdu na 8 nebo 9 dní, takže to pomůže hodně a určitě vidím na sobě velký rozdíl před a po. A to můžu říct i o ostatních, protože přes prázdniny, zvlášť přes ty prázdniny, se netrénuje tolik. Soustředění dává prostě lidem rychlejší posun v technikách, fyzičku, to samozřejmě dává i mně, proto sem jezdím už 13. rok. Prázdniny jsou ale u konce a s měsícem září začal nový školní rok. Své dveře otevírají i školy Taekwondo ITF. Zájemci se mohou hlásit nebo přijít na nábory, kde se s bojovým uměním seznámí. Některé nábory jsou klasické, jiné zase hodně speciální. Pravidelně každoročně tak na náměstí v Kolíně bývá představení všech sportovních oddílů, kdy tam pořádáme exibice a zájemci, hlavně z dětí a z řad prvňáčků, druháků, tak se s rodičemi jdou na to náměstí a vybírají si sport, který by se jim do budoucna líbil. Takže doufáme, že jako loni zaujmeme a že nám přijdou dětičky do náboru taky. A nejenom dětičky, i dospěláci a třeba i jejich rodiče. Máme tam taky hodně rodin, kde cvičí táta, máma, děti, pes, jak říkáme. Já jsem o taekwondo slyšel už mnohem dřív,
ale bylo v té době dostupné jenom v Praze, já bydlím v Kolíně. A pak jsem se dozvěděl o náboru od kamaráda, tak jsme se sebrali, šli jsme to zkusit. Okamžitě od první vteřiny mě to zaujalo. Asi svojí rozmanitostí, že tam je velká škála možností, ať jsou to rvačky, jenom samotné techniky na lapy, speciální techniky ve výskoku a tak dále. Sportovní centrum v Nymburce hostilo začátkem června výběrové soustředění seniorské reprezentace v taekwondo ITF. To mělo posloužit jako nominace na nadcházející mistrovství světa v Koreji. Vrchol letošní sezóny proběhne v kolébce tohoto bojového umění od 14. do 21. září. Ty nejlepší z nejlepších vybíral hlavní trenér reprezentace České republiky Jan Mraček. Koreje jsou vždycky nejprestižnější závody, je to kolébka vlastně našeho sportu, takže bude to hodně těžký se na to připravit a udělat tam dobrý výsledky. Přece jenom Korejci budou na domácí půdě a budou se snažit udělat všechno pro to, aby vyhráli. Aktuálně víme, jak se připravovat, protože minulý svět byl v Koreji 2011, což není zas taková doba a myslím si, že připravit se na ně umíme. Myslím si, že máme šanci třeba v technických disciplínách, ostatní většinou ty Korejci mají hodně dobře zvládnutý, ale ty technické disciplíny nám jdou velice dobře a na ty my se umíme připravit a myslím si, že v nich uděláme velice dobré výsledky. Bylo jasné, že po veleúspěšném mistrovství Evropy v Liverpoolu nechce nechat Český svaz nic náhodě a do Koreji vyšle taekwondisty v aktuálně nejlepší formě. Protože i pojedeme trošku v užším složení, pojede opravdu jenom jeden tým, takže takový ty ambice na nějaký ty vysoký příčky asi v tomhle případě nebudou, ale budeme se snažit samozřejmě udělat to nejlepší, co můžeme. No. Budeme i zkoušet nebo dávat dohromady toho, jaký tým bude mít třeba i větší šance na získání medailí, jestli to budou kluci nebo právě holky v nějakých disciplínách, tak to všechno musíme zvážit pro ten výběr, který tým opravdu vezmeme. A myslím si, že pro nás je to teď v tuhle chvíli hodně těžký. No. Během 3 dní prošli reprezentanté testy v jednotlivých disciplínách. Na programu bylo odrazové cvičení, speciální přerážecí techniky, silové přerážení, ale rovněž technické sestavy. Nedílnou součástí je příprava v chráničích. A to ať už nácvik technik, nebo přímo sportovní boj macogi. Jedeme tady všechny disciplíny, které závodíme. Pro nás jsou asi nejdůležitější ty technické disciplíny, takže pro nás je důležitý v tuhle chvíli, jak přeráží, jak skáčou, jak jim to jde a tak nějak i složení technik pro týmy, kdo co by šel a podle toho budeme i vybírat. Všechno se zrychluje, všechno jde kupředu, i metody tréninkové, jako samozřejmě se to posouvá a všechno jde dopředu. Jo. My taky se snažíme využívat daleko víc tréninkových pomůcek. Už nám nestačí obyčejný kliky, ale potřebujeme k tomu i činky a všechno možné. Takže my teď se budeme snažit o to, aby ta příprava byla opravdu kvalitní, bude individuální, protože 6 lidí se trénuje jinak než 20 a bude to vypadat trošku líp. No. Reprezentace tedy prošla svým výběrem a teď už je pouze a jen na závodnících, jak si s nadcházejícím mistrovstvím světa v Koreji poradí. My doufáme, že bude úspěšné.